samým vlahem jedním tahem startujeme aplikace. To byl nádherný umělecký začátek a umělecky budou i celý aplikace. Budeme malovat a uvidíme, jestli naše kresby, samozřejmě za pomocí mobilních aplikací, ošálí i znalce v oboru. Co nás čeká, tady to máte v plných barvách. Vezmu obyčejnou fotografii, proženu ji filtrama a zkusím to pak prodat jako umělecký dílo prachatým lidem. No, krása. Je to jako kreslit Boha. Ano, ta informace, kterou chce ten obraz dělit, jestli ho tam vidíte. Ale jako úspěch bych bral, že v galerii se s náma vůbec bavili. V poslední době se vyrojilo spoustu aplikací, které slouží k úpravě fotek. Některé z nich jsme zkoušeli, například na úpravu Alešova obličeje, ale dneska se budeme specializovat na tvorbu uměleckých děl. Vytvoříme z obyčejných fotek krásný díla, který možná ani znalec nepozná. Vinci, Prisma, to nám všechno v minulosti pomáhalo a přesně tomuhle se budu věnovat já. Vezmu obyčejnou fotografii, proženu ji filtrama a zkusím to pak prodat jako umělecký dílo prachatým lidem. No a ty prachy, peníze potom můžu použít třeba na nějakou charitu. Bude ze mě takovej Robin Hood. To je teda hodně šlechetný, trošku podvod, ale šlechetný. A já se stanu skutečně umělcem a naučím se v některých aplikacích kreslit. Prostě reální obrazy jenom formou telefonu. Uvidíme. Tady už jsou technologické vychytávky. A teď tady máme něco pro naše milované hipstery. Retro klávesnice pro mobilní telefony, PC a tablety. Je nepraktická, velká, těžká, drahá, ale tak strašně stylová. Bezmála kilovou klávesnici připojíte k zařízení bezdrátově pomocí Bluetooth. Najednou ji můžete spárovat až s 5 různými zařízeními. Baterie vydrží až 6 měsíců ve standby módu. Páčka na boku neslouží k posunutí papíru, ale k uložení maker, tedy k uložení a opakování libovolné kombinaci kláves. Tolik k moderním technologiím. Jinak je to v podstatě klávesnice ze starého psacího stroje. Má vystouplé klávesy, které libozvučně klapou do rytmu. Na výběr je 5 barevných variant a 2 typy tlačítek. Pro fanšmejkry je k dispozici ještě speciální kožená brašna. Samozřejmě za příplatek. Jako je pravda, že to už sebou rovnou do kavárny, nějaký hipster pořádný kavárny, můžete nosit psací stroj, ale vypadá to luxusně. A ještě obtěžovat tím hrozným klapáním. Ale je to stylový, že jak to kafíčko pěkně, malý ristretto espresso, arabika, 100% robusta, to. Umělecké díle vyšitej. I chytrá podprda Vitaly se může na první pohled jevit jako fake, ale opak je pravdou. Podprsenka z vlastní mobilní aplikací skutečně existuje a vlastně je to docela praktická věc. Návrhářku nebo spíš vynálezkyni inteligentního spodního prádla Cindy Yu inspirovala yoga. Meditace sestávající z tělesných cviků a kontrolovaného dýchání pomohla Cindy překonat depresi a to je i hlavní úloha podprsenky Vitaly. Pomocí senzorů sleduje správné postavení těla, dýchání a variabilitu srdeční frekvence. Když se hrbíte, podprsenka jemně zavibruje, aby vám dala najevo, že byste se měli narovnat. A když její senzory zachytí známky nevyváženosti, pošlou notifikace do mobilu. V apce také najdete podrobné statistiky, které vám ukážou, jestli vaše duševní rovnováha stoupá a jak jste na tom. To je super. Škoda, že nedělají něco takového pro chlapy, veď. Co kecáš, když máš ty slipy, co jsi skoupil na sebe, vibrační? Jaký slipy? No ty vibrační, co? Počkej, já to mám spárovaný s telefonem. Ty to vole, já to teďka nemám rád! Já ti přidám, jdu. No, krása. Dámy a pánové, venkovní počasí, když je takhle krásně, naprosto vybízí k tomu být umělcem a tvořit umění. A my ho budeme tvořit pomocí telefonu, foťáku v něm a hlavně důležitých aplikací. Aplikace pro tvoření umění, těch je hned několik. Mám tady naprostou klasiku a to je Prisma. Osvědčená klasika, která má spoustu filtrů a pozor, nově taky obchůdek přímo vevnitř s dalšíma filtrama navíc. Jenomže obchůdek jenom v uvozovkách. Sice do něj vstoupíte, ale za filtry neutratíte ani korunu.
Jediný takový malý neduch této aplikace je v tom, že obrázky můžete použít třeba na sociální sítě, ale kvalitu pro skutečný vytisknutí třeba na plátno nebo třeba i na A4, to bohužel tam nehledejte. Aplikace nevytvoří tak kvalitní a velký obrázek, aby se to dalo tisknout. Proto zkusím ještě aplikaci PixArt. Ta je docela podobná Prismě, vlastně obsahuje podobné filtry a můžete si s tím hrát, navíc i obsahuje speciální samolepky, tím můžete vaše umění ještě vytunit nebo třeba orazítkovat, jako by to bylo přímo vaše. A ta kvalita je tam už o něco větší, ale pořád to není úplně ono, abyste z toho vytvořili pořádný krásný obraz. Co je ale výhoda? Pro ty z vás, kdo máte Windows Phone, tak přesně pro ty bude PixArt fungovat. Já jsem se ale rozhodl, že chci stvořit skutečné umění a dát to třeba na opravdový plátno a pak to nabídnout lidem. A proto je tady aplikace, která se jmenuje Picasso. V ní zkusím použít filtr, který nejlíp bude odpovídat reálnému kreslení nějakého světového umělce. No třeba takhle. To vypadá dobře. Tak a v Picassu je výhoda toho, že prostě výsledek je skutečně tisknutelný na velký plátno. Proto možná malou chvilku potrvá, než se to přepočítá a překreslí. No tak už by to mohlo být. No a to vypadá, že je hotovo. Pěkný obraz. Dáme si ho vytisknout a zkusíme, jestli na to někdo skočí, zkusíme ho prodat. No kde jsteš, prosím tě, máme tady vychytávku týdne. Zase nějaký blbec skočil pod metro. Kecáš, tak se jdu podívat, počkej. No tak pojďme se už bavit o aplikaci, která se jmenuje Dropbox Paper. Je to sdílení dokumentů s ostatními uživateli, jako třeba ve škole, s učiteli, anebo s kolegy v práci. Je to taková adaptace toho, co má třeba Google, ale tohle funguje trošku jinak. Oproti dokumentům Google je lepší to, že to není tak formální, kancelářsky. Můžete si tam nahrávat společně i videa, hodí se to třeba pro spolužáky, kteří spolupracují na nějaký školní práci, referátu a hází si videa. Poznámky různý k tomu. Ano, odkazy přímo na sociální sítě, jako jsou třeba Instagram nebo přímo YouTube. No a hlavně, co je důležitý, že tu úpravu vidíte online. To znamená, že já když se tady teďka prohlížím a Dominik by tam něco psal, tak já okamžitě hned vidím, co tam píše novýho a můžu si to hnedka číst a buď s ním souhlasit nebo ne, nebo ho hnedka opravovat. Třeba gramatické chyby. No, Dominik by musel mět rychle psát. Já se podívám ještě na toho mrzáka z metra. Dropbox Paper. Před chvíli jsem tady v parku narazil na Aleše, který chodí s telefonem, fotí stromy, nějaký krajinky. A já si myslím, že tohle umění není. Jako vzor jsem si vybral velice krásnou bytost, která mi bude stát vzorem. Ještě, že už nemáme 1. máje, protože by mě to lákalo k polibku. No ale aspoň jej nakreslím. Ještě tam dodělám takové ty jasné znaky, že? Které by se tam hodily. Cítím se jako Michelangelo a myslím, že i ten výtvor odpovídá kvalitě mistra. Mně se obrázek líbil, ale produkce mi řekla, že takovýhle kresby si mám strčit do šuplíku a využít taky nějaký aplikace, abych podpořil svůj malířský Zkusím SketchR. Ta dokáže podle fotky udělat šablonu. Já zůstanu věrný svému vzoru. Tak, fotka ostrá, pořízená. Teď jenom neumírej! Ale vydržela poslední fotku. Aplikace SketchR zatím funguje jenom na iPhonech, ale do budoucna se chystá nová verze aplikace, která bude fungovat nejlépe na Androidech, které mají Google Tango, technologii Google Tango. A nebude to skákat jak mě tady na tom papíře, ale bude to jak přibitý.
Zimní stadion, ideální prostředí na zkoušení hokejových aplikací. Máme tady glow hokej, bloky hokej a taky coach ice. No a možná se mi podaří dostat se taky na střídačku českého nároďáku. To je ono, to je ono. To jsou hrozný blázni. Kluci, to bylo výborný, pojďte sem. Já vám to musím vysvětlit. Hele, já tady mám elektronickou tušku, jmenuje se to Coach Ice. Takhle jste vypadali, jo, zhruba. Tadyhle, to jsou všechno dobrý momenty, můžu si to zpomalit, to všechno ta aplikace nabízí. Výborný bylo zvedání rukou, jo? Dávej pozor, zvedání rukou prostě na tu mexickou vlnu, taky výborná. Vlastně nahoru musíte, já doufám, že se v tom trošku vyznáte, jo, tadyhle, jo? Hlídat si, abyste prostě pořád koukali stejným směrem, to je hrozně důležitý. Jo, jak jste na sobě naskočili, naprosto nádherný, naprosto nádherný. No, aplikace Coach Ice, prostě výborná aplikace. Je to taková elektronická tuška do mobilu a můžete ji používat na trénink vlastně jakýkoliv sportu, který si natočíte a pak můžete pomalu rozebírat. Je tam slow motion, můžete do toho kreslit, zpomalovat, zrychlovat a přetáčet si videa. A třeba i trénovat naše maskoty. A teď něco trochu praktičtějšího. Aplikace Fotky Google představuje oblíbené cloudové úložiště, které používají miliony uživatelů po celém světě. Nejenže si do něj můžete bezplatně zálohovat fotky z mobilu a počítače, ale aplikace vám je sama rozstřídí podle lidí, co jsou na fotkách, míst nebo dokonce i věcí. Když do vyhledávání napíšete třeba auto, aplikace vytřídí všechny snímky, na kterých se nachází nějaký vůz. To jsou všechno známé věci. Čerstvou novinkou je ale funkce stabilizace videa. Roztřesené záběry třeba ještě ze zimní lyžovačky si pomocí fotek Google stisknutím jednoho jediného tlačítka můžete stabilizovat. Sice to trošku zhorší kvalitu, ale výsledek potom stojí za to. My jsme si předpřipravili jedno video, protože úprava trvá v celkové délce snad stejně dlouho jako ono video. Tohle je před. No a teď se podíváme na to, co s tím udělá aplikace. Tak, to je dost slušný rozdíl. Úplně jiný video. Tohle si příště vemu sebou na dovolenou, abyste potom nemuseli stříhat takový nesmysly. Zjistil jsem, že Chucka Norrise dokáže nakreslit správně jenom Chuck Norris, a tak jsem si v aplikaci Sketch vybral trošku jednodušší šablonu, ale myslím, že to účel splnilo. Kreslil jsem to sám. No já ti nevím teda. No. Tohle je umění, rozumíš? Aplikace no, Picasso skutečně udělá skutečný obraz. Dámy a pánové, my teď vstupujeme do opravdového světa umění a zkusíme naše obrazy nabídnout do galerie, no a nebo třeba prodat někam dál. Držte palce. Ale tady to je. Taky samozřejmě musíme jako umělci vypadat. My se tady nejdřív podíváme, jak to tu máte krásné. Ale taky bychom vám chtěli něco nabídnout, jestli můžeme. Prosím vás, já jsem začínal tady s touto kresbou, která je dělána i přes mobilní aplikace a nazval jsem ji progresivně jabko. Anglicky Apple ještě jsem zvažoval. A podle čeho, dívejte tady, to má sice společné něco s tou aplikací, ale zahrnuje to pět elementů života, spojuje to jabko a já nevím, ten příběh za tím obrazem celkově, jak by měl vypadat. Ten plot z těch elementů života, že je jedno, jestli je to člověk, zvíře nebo jablko, ale spojuje to živočišnost. Já nad tím možná příběhem ještě pouvažuju. Já mám svůj obraz. Ještě pro ní nemám úplně jméno, ale je to vlastně taky moderní umění v tom, že vlastně používáte moderní technologie, mobilní aplikace, které umí prostě z běžné fotografie potom těma speciálními prostě efektama, filtrem a tak přetvořit a potom na plátno se skutečně dá přenést takhle jako malovaný obraz. Když je malba, tak je to jasné, že? Když je fotografie, tak je taky jasné, když je fotografie, která je
digitální, prostě zpracovaná jenom a vytištěná a naplátně, no tak může plátno, takže to, a to si všechno může přiznat, že může k tomu napsat to fotografie. A teďka jenom, kdyby se to měli tak jako vzkrnout v kostce, ty naše obrazy prostě mají šanci nechat se vystavit a potom i prodat. Takže takhle cenu vám neřeknu. Dobře. Ale máme naději. Naději mají všichni, že? Děkujeme. Tak musíme se snažit ještě. Takže se dohodneme a budeme vystavovat. Jo, děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme. No tak budeme vystavovat, přátelé. Je tam výstava naděje. Bude. Já si to akorát podepíšu, aby to bylo jasný. A datum? Datum, a já jsem tam koukal, tam byly obrazy za 60 a tak 1000, no tak to zkusíme. To bude. To vidím, no. Vypadá masivně docela. Asi plastový krabice nebo papírový zničili, tak máme tohle. Jo, tak na. Ne, tak těžký to není, prosím tě. No, tak jak zkusíme to jako minule možná. Ustat se a na to. A jo, vlastně, hele, no. Flexa tady je. Aha, tak ne. No. Hele, je to masivní celkově, myslím, že problém bude i v tomhle. Noké, nějaký na tom napsaný. Asi v tom budou noky. To je možný, ale... Když otevřeme tohle, tak nezjistíme, co je uvnitř. Tak jo, jdeme na to, vyzkoušíme všechny různý, ani klíč nepůjde. Vyzkoušíme všechny různý metody, co půjde. A doufám, že to otevřem. Díky, no. Zajímavý unboxing. Tohle, tady to dáme na koleje. A až půjde tramvaj, tak to přijede a máme odevřeno. Tohle tě napadlo, jako kdy myslíš na ty lidi v tramvaji? Jako, ne, tohle rozhodně dělat nebudeme, je to nebezpečný pro nás, co tady stojíme, je to nebezpečný pro lidi v tramvaji. Vymyslíme něco normálně, svými mozky, ne? Prosím tě. Co, já furt nevím. Tady je dobrý zámečník. Super. Já bych si s tím mohl poradit. Počkej. No tak ty máš samý aplikace a zjistí, kdy má otevřeno. Tak nemá čas se koukat, ne? Zámečník a má zavřeno. No, tak pojď jenom. Otevřem to nějak jinak. Vysací zámek Nokii odemkne spíš hacker než obyčejný zlodějíček a možná ani ten ne. Masivní ocelový zámek nemá klíčovou dírku. Otevírá se pomocí aplikace. Heslo ani číselná kombinace není potřeba. Úplně postačí, když je uživatel s telefonem v bezprostřední blízkosti zámku. Přes aplikaci je možné na dálku udílet jednorázové přístupy. Na výběr je i několik módů odemčení. Od jednoho stisknutí až po vyklepání morzeovky na třmen zámku. Nevím, prostě... Vyklám tohle. Já nevím, co s tím dělat. Tady Nokii, tak jsem pochopil jako Nokii, no klíč, žádný klíč, že? No, ale žádný klíč tady ani strčit nejde, protože jsme do toho žádný klíč nesehnali. Takže to prostě drží a drží, ani s tím nejde udělat, že jo? Dominiku, no. Jaký jsme pořád? Zábavný. No to doufám taky, ale jako, jak se jmenujem, no? Aplikace. No a tím pádem na to použijem, co? Aplikaci nějakou. No jasně, nějakou aplikaci. Počkej, tady je Nokii, no jasně, podívám se. Ježišmarja, Nokii. Ono, já ho tady nechám volně ležet. Vždycky trvá. Produkce někdo. Zámek. Nokii aplikace, to asi bude mít něco společného. No asi, tak že jo. Ach, bože. Jestli to spáruju s tím. No. Dává, že to se to načítá unlock. Pozor. A už to bliká zeleně. A máme otevřeno, dámy a pánové. Konečně jsme se dostali do té vytoužené krabice. Unboxing, jak ho známe, může začít. Doufám teda. Dopis, tak čti. Dopis, my se s tím tentujeme a tady je dopis. Pokud si čtete tento dopis, úkol jste splnili. Šlo o to odemknout chytrý zámek, takže šlo o tohle. No super. Pakže nejsme chytří, jsme to zvládli. Dominiku. Já jsem si to zapnul na prstě. A ten telefon nevím, kde je. Jeden, no to jak do zdi, když si to říkám furt, prděle. No jeden tvrdě, tvrdě, no to je ono. No to se nemyslí vážně, ne. Radíme, radíme, pojď sem. Já to musím vysvětlit. Já dáme novou taktiku prostě.
To říkám, prostě musíš jet a tvrdě do toho ne. Tak se nám podařilo odchytit přímo Radima Šimka. Čau, Radime. Čau, ahoj. Jaký byl trénink dneska? Výborný. Výborný. Hele, budeš zvládat tenhle ten hokej, je to trošku něco jiného, než jsi zvyklý. Jde o to mi dát prostě góla, jo. Je to v podstatě něco jako klasický air hokej. Teď si dal vlastňáka. A už teču. Máme tady i maskoty. Kluci, nevím, komu fandíte. Ne, dobrý. Zlomený prsek. Kerej? Tady ten, handicap. Tenhle. Tak, tak si vem druhou ruku. Já si klidně sednu na druhou stranu. Ne, to jsem úplně chromej na levačku. Ty jo, dva šance. Gól. 4-3. Maličkem, jo? No, jeden maličkem. To je vlastně taková taktika, že můžete zkoušet hrát různýma prstama. Je. Když vám to půjde líp, tak ani maliček Raděm nemá šikovnej. Ty vole. Ty začne z gólu, to je pět vlastňáků, ty vole. 6-3, dámy a pánové. Tak Radime, myslím, že bys měl ještě potrénovat. To vidím poprvé v životě. 7-3. Je to šikovný kluk, ale my jsme s aplikací, nás nedostanou. Když se to bude hodit. Prosím vás, máte tady nějaký pana šáfa, šéfa, majitele? Máme, jo, díky. Proč jsi poslal pryč? Musím tě říct, že sem to sedne. Tady to sedne. Jako ten tvůj barva má ten můj tématiku, myslím, že to je takový... Restaurace. To může být rajče v podstatě, restaurace jídlo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pěšně, až má to všechno. Dobrý den, Dominik. My jsme začínající umělci a všimli jsme si, že máte krásně vyzdobenou restauraci. Jestli by se vám sem nehodili dva obrazy takové. Každý jiný, jsou jak velmi velikostně. Specifický a velmi originální, takový nikde v galerii nenajdete. A že byste si od nás mohl odkoupit exkluzivně. Jsme se už tak dívali. To není naše styl tady, to je úplně něco jiného. Za 500. Ne. Oba za 500. Nemám co dělat. To je opravdu ne. Není naše styl, není můj styl. Opravdu. Dobrý no, tak. Tak díky moc, že jste se tady stavil. A díky. Děkujeme, naschle. Mějte se. No, tak za reálný peníze se nám obrazy bohužel prodat nepodařilo. Ale jako úspěch bych bral, že v galerii se s náma vůbec bavili a ty obrazy se jim docela líbily a jsme domluveni na výstavě. Hele, díky těmhle aplikacím se vlastně každý může stát tak trošku umělcem a splnit si svůj sen. A to je pravda, kreslit je těžký, ale tohle vypadá přeci jenom lépe, než kdybych to kreslil od oka. A hlavně, já vlastně díky tomu už teď mám dárek pro své blízké na Vánoce. Takže rodinko, těšte se. Pamatujete na chytrou bezpečnostní kameru, kterou jsme testovali ve třetím díle aplikací? Dneska si o ní zasoutěžíme. Kamera Spot je součástí bezpečnostního systému eSmart Alarm. Video nahrává kontinuálně a to až 90 dní. Jeden z vás si bude moci HD kameru nainstalovat u sebe doma. Odpovězte na naši soutěžní otázku a možná to budete právě vy. Jak dlouho v kuse dokáže chytrá kamera nahrávat video? Za A až 24 hodin, za B až 10 dní, za C až 90 dní. Odpovědi a pravidla soutěže najdete na webu www.aplikace.cz/soutěž. Jdeme nakupovat. Cibule. Tady, hele. Tak přátelé, dostali jsme se do pravé kuchyně. Šéfiku, tak co? Jak mi to jde? Jsme to zvládli. Jsme tady. S aplikacema se prostě dá uvařit. Ale samotný aplikace nestačí. Tak jsme vám to krásně vymalovali. Taky jsme rozšířili vaše umělecké vnímání, umělecké znalosti a zjistili jsme, že v telefonu stačí mít jenom chytrou apku, například jako já Sketch AR, a stane se z vás vážně sofistikovaný umělec. A moderní umělec, který využívá mobilní zařízení, tak ten musí mít 3P. Prisma, PixArt a Picasso. To je vlastně dneska pravda. A taky dnešní apky bohužel končí, ale mrkejte na náš Facebook, Instagram, ten je taky jako malovaný. Můžete kreslit, můžete psát, ale nás dva nehejtovat. Tak ahoj příště. Ahoj.